OK, zase. Byly horký novinky, pár minut video, zkusíme to i dneska. MMA Shorties, byla by to obrovská ztráta. Co se stalo? Stalo se, že Martin Kocián sjedl nějakou zhnilou slepici na paprice a má otravu jídlem. Zápas je tak v ohrožení, nevíme, jestli bude moct Martin nastoupit, do Ostravy určitě dojede, ale má v sedací oblasti žlučník. Tady už je potvrzený, že Martin je OK, že je to cajk, má vypumpovaný žaludek, na zápas nastoupí a já Martinovi příště doporučím. Nedělej to jako Bruncla, neje sídlo z popelnice, OK. Není to prostě dobrý, není to zdravý. Myslím si, že když se dá dojet na tiskovku taxíkem, tak si někde koupit hambáček za pár korun bude mnohem lepší než papat to zkažený jídlo. Co se týká další věci, Johnny se zranil, o tom jsem dával zprávu a Johnny mu přeju brzký uzdravení, bych toho klukáku úplně nemusím, tak bych byl hrozně rád, kdybych ho viděl v kleci s Datlem a byl bych strašně rád, kdyby v té kleci zároveň s tím Johnny vyhrál, ale řešil se náhradní soupeř. Řešilo se, s kým Datel nastoupí, padali tam jména jako Žralok, padali tam jména jako Randys a podobně. Zase o tom máme MMA shorty a víceméně Johnny, jak je zraněný, tak nemůže nastoupit a nastoupí proti němu žralok. Já k tomuhle mám asi jeden jediný komentář. Pokud se žralok našňupne tak, jako se našňupnul s babou Jagou, No tak, to datel bude mít těžký, bude to mít to hodně nepříjemný a já to datlovi přeju. Já to datlovi moc přeju. Neskutečně, obrovský moc to datlovi přeju, protože já toho kluka tak nějak fakt nemám rád. Zase, je tam to samý, jo. Arogance, namyšlenost, prostě i ten člověk, ten člověk je... Někdo, koho bych nechtěl, aby byl mým tátou. Jo. A ještě je tady jedno shortisko MMA, utrápený clash les si přiznává, čím ho Snakes bohužel zklamal. To by mě docela zajímalo. Měli jsme možnost sledovat pořad Before the Clash, ve kterém spolu potka se potkal Snakes s Martinem Kociánem. Obecně se čekalo, že dostaneme hodně bizarní podívanou, což se stalo, ale ne v žádoucím smyslu. O většinu zábavy se totiž staral akční kocián, zatímco Snakes i na své poměry drmol nesmysly a byl spíše pasivní. To je pravda. Kocián tam předváděl fyzičku, kocián tam dělal šašárny. Oba dva vypadaly, že jsou teda nastřelení, jako urvaná noha od židle, ale v pohodě. A Martin Kocián mě bavil tím, ten si myslím, že tím. Martin Kocián mě bavil ten si myslím, že tím, že tam byl poprvé na B-foru, tak to bylo takový svěží, ano, bylo to svěží, neokoukaný, bylo to zajímavý, ne teda úplně moc zajímavý, ale dalo se na to nějakým způsobem koukat a rozhodně to bylo přijatelnější než právě Snakes. A já si myslím, že tím, že Snakes byl takhle snudný, tak si víceméně podepsal trošičku Ortel a trošičku, trošičku možná zatípnutí v tom kleši, ale to je něco, co já jsem říkal už pár videí zpátky, že se mě nelíbí a nudí mě to, že Clash of the Stars recykluje ty hvězdičky. Po prvé je to zábava, dobrý, OK. Po druhé ještě dobrý, OK. Po třetí si řekne, že on si něco musel vzít, aby byl fany. A pak už si řekne, že ale víš co, já si radši pustím přemka podlahu a jeho zahradničení. To bude zajímavější a záživnější. Doslova mě fakt nebaví to recyklování těch hvězdiček. Nebaví mě ani Carlos Benda, u kterého prostě, když se na to koukáš, tak zjistíš, že si to potřebuje jenom vokecávat. Nebaví mě ani Snakes už, že to prostě nudný. Hele, aby bizár byl zábavný, musíš ho hrnout nahoru. A je silně evidentní, že třeba ve Snakesových kapacitách tohle toto není. Datel je nutný sám o sobě, prostě. Co? Co s datlem? Já nesypu, já nemám dluhy, já jsem hodnej. Kristova, no, ty To samý, ale ten Tadáš veselý. Jo, to sami ten Tadáš veselý. Hele, za začátku ho lidi fakt nenáviděli, neměli ho rádi, byla to obrovský kontroverzní postava. Dneska? Dneska ti řekne, že jim je to šumák. Hlavně, ať už zmizí, ať ho tam někdo rozbřínká, ať ten borec dojde na zápas, dostane do paštěky, a ať už zmizí, ať už tam není, jak neotravuje. Vše na to nechce dívat. I toho fajného už je mě vlastně líto. Jo? Nuda. Nuda. Já bych byl strašně rád, kdyby Klaš přišel na to, jak to oživit a byli tam za jednu sérii, vyzneš dva, tři nový lidi. Po každý tam sedí, jsou třeba čtyři stoly, řekněme si to, 4x4 čtyři čtyři je 16, jo, 16 lidí. Do toho tři noví, to je hrozně málo. Kdyby to bylo osm lidí, jenom dva stoly, jo, po čtyřech a tam byly tři noví, tak je to si myslím jako docela OK číslo. Nudíš se z jednou částí, ale těšíš se na tu druhou, co ti předvedl novýho, co jsi ještě neviděl a jak se jim budeš moc vysmívat a budeš moc přemýšlet nad tím, je to dobrý vždycky, když si budu myslet, že jsem na tom blbě, bídně a mizerně a budu nad ně, tak se podívám na tyhle ty typky a zjistím, že jsem vlastně hodně OK a mega cool typek. Dejte mě vidět, co si o tom myslíte. Čau a přijďte na stream. Ciao, Jo a na YouTube budete odběr, like a sdílejte to. Čau. Jo. Čekněte kofi. Čau. <laughs>